Nazdar lidi, já jsem Jay a dneska tady máme klienta, který přijel z České republiky a jde si udělat hollywoodský smile. Těší se na to? Těším se na to moc. Takže Peťa se na to těší, nebojí se, což je hlavní, a jdeme na to. Dívejte se, jak to všechno bude probíhat. Takže lidi, Peťu máme v křesle a jdeme na to. Jak vidíte, tady máme před rengem naši paní doktorku skvělou a těšte se na pořádnou změnu. Takže lidi, Peťův úsměv je hotový, tak mrkněte na jeho hollywoodský smile. A on to tady tak natočím hezky. Super. Takže Peťo, jak se cítíš? Super. Super? Všechno v pohodě? Jo, nebolelo to nějak moc. Ne, bylo to v pohodě, jo? Takže jsi spokojený se svým úsměvem? Nejvíc spokojený. Takže lidi, sledujte moje videa a naše další pacienty. A pokud byste chtěli svůj hollywoodský smile, tak neváhejte na